Dobrý den. Rád bych vám v dnešní přednášce představil program EIT Food, Regenerative Agricultural Revolution. Je to program, který se zaměřuje na podporu adaptace regenerativního zemědělství nejenom v Česku, ale po celé Evropě, v několika evropských zemích. A součástí této přednášky bude i představení principů regenerativního zemědělství. Jak taková praxe by měla vypadat, na čem je postavená. Program EIT Food, Regenerative Agricultural Revolution, je postavený na vzdělávacích akcích primárně. Je to balíček různých akcí, které probíhají v osmi zemích, čemž pro zemědělce jsou všechny tyto akce zdarma, pro ty, kteří se zúčastní. Jednak se jedná o dvoudenní školení, které se koná pro 30 zemědělců. A zároveň se jedná i o individuální poradenství pro zemědělce, kteří se zapojí přímo do tohoto projektu, kde mohou získat nejen individuální poradenství, ale i měření množství uhlíku v půdě a dalších živin organismů v půdě, jak je jich půda zdravá, živá. Tak právě skupina vybraných šesti zemědělců získává i tuto přidanou hodnotu z tohoto programu. A zároveň součástí toho programu jsou i veřejné akce. Pro zemědělce i širokou veřejnost, které popularizují téma regenerativního zemědělství, jeho přínos pro krajinu, pro, potra pro zdravou produkci potravin. A poslední částí, stejně tak významnou, je právě i tento, tento, toto video, které tvoří jakousi platformu pro e-learning, pro tvorbu kurzů a vzdělávacích akcí zase opět o regenerativním zemědělství. A dneska toto video čistě o tom základu, o čem regenerativní zemědělství je, jaké jsou jeho principy. A já začnu takovou, takovou otázkou základní. Vidíte na obrázku dva různé pohledy na půdu, jak může půda vypadat. V té levé ruce vidíte půdu, která je zútněná, která je nefunkční. A v pravé ruce vidíte naopak půdu zdravou, zdravou půdní strukturu, která je plná života. Tam je vidět ten život už běžným lidským okem, vidíte tam krásně žížaly, ale v té půdě je spousta života, které my nevidíme. To, co laická veřejnost netuší, daleka, že jedna žička půdy obsahuje více mikroorganismů než lidi na planetě. Tam je tam se nejedná pouze o žížaly a, a nějaké broučky, ale jedná se tam i o bakterie a houby, které jsou uh, velice malé a nevidíme vůbec lidským okem a přitom plní zásadní roli pro zdravý funkční ekosystém, pro produkci uh, rostlin, pro aby rostliny uh, hezky narůstaly a plodily, aby rostliny měly dostatek živin a vody. Tak v tom právě tyto půdní mikroorganismy hrají obrovskou roli. A, naš, a cílem právě regenerativní zemědělství je, takový, je dosáhnout živé půdy, zdravé půdy se s dobrou půdní strukturou. Protože my dneska lidstvo dokáže vyrobit třeba i umělé maso, ale nedokáže vyrobit půdní strukturu. To nedokážeme. To jenom. Dokážou vyrobit právě bakterie, houby a další organismy, které v půdě žijí. A o to se právě snaží regenerativní hospodaření, aby se tento život do půdy vrátil. A on se tam může vrátit jedině tím způsobem, že mu proto vytvoříme podmínky. Jakmile mu, mu vytvoříme podmínky, tak ten prostor tam obsadí. A ta půdní struktura neznamená jen prostor pro život, pro mikroorganismy, ale znamená to i prostor pro vodu a vzduch. voda a vzduch dohromady tvoří polovinu objemu půdy. A pokud je ta půda zutněná, nezdravá, nefunkční, to zdravá půdní struktura, tak tam oboje komponenty chybí. A přitom jsou zásadní podmínkou pro to, aby ty rostliny prosperovaly a dobře rostly. No a teď vám ještě pustíme uh, krátké video, uh, které vzniklo uh, z, z, při vytváření dokumentu Kiss the Ground. Moc hezký dokument, který si určitě uh, zhledněte, doporučuji ho ke zhlednutí na, na Netflixu, ho najdete v češtině o regenerativním zemědělství v Americe, jak to vypadá, jaká je praxe, co to všechno přináší, a jaké byly ty vstupní podmínky. Takže teď krátké video. Pokud jste jako většina lidí, tak s ohledem na klimatickou změnu a ničení přírodních ekosystémů cítíte lehkou beznaději. Nyní přichází nový pohled na tuto změnu a způsob, jak ji zvrátit, který by mohl beznaději proměnit v naději. Globální oteplování, jak víme, je o příliš vysoké množství uhlíku v atmosféře. Uhlík však není náš nepřítel, je to základní stavební kámen života. Tvoří všechno živé, dokonce i nás. Podívejme se na pět rezervoáru, ve kterých je uhlík na naší planetě uložen. Mezi jednotlivými úložišti uhlíku se v průběhu času ustálila rovnováha, která umožnila rozvoj života tak, jak ho známe. V posledních stoletích však člověk začal využívat fosilní paliva jako zdroje energie a narušil tak ustálenou harmonii, nebo na svět vynesl uhlík, který tam měl být uložen na dlouhé věky. Způsob, jakým zpracováváme půdu, a děláme zemědělství, rovněž přispívá k velkému uvolňování uhlíku do atmosféry. Konkrétně jsme do atmosféry celkově uvolnili 880 miliard tun oxidu uhličitého, což má značný vliv na oteplování a destabilizaci klimatu naší planety. Jeho značnou část přijaly oceány, což vede k jejich okyselování a k urychlování hromadného vymírání mořského života. Proto, abychom zachovali současnou rozmanitost druhů a podmínky pro život, musíme samozřejmě omezit používání fosilních paliv. Co však udělat s nadbytečným uhlíkem v atmosféře, abychom zvrátili změnu klimatu? Odpověď máme skoro před nosem, leží doslova u našich nohou. Její půda. Rostliny při fotosyntéze využívají sluneční záření, vodu a oxid uhličitý ze vzduchu k tvorbě uhlovodíku, takzvaně cukrů. Část těchto cukrů v podobě kořenových exudátů uvolňují do půdy, čím živí mikroorganismy, které budují zdravou půdu. A tak skrze rostliny dochází k uložení uhlíku do půdy. Příroda je jednoduše geniální. Nedávný vědecký výzkum prokázal, že aplikace slabé vrstvy kompostu pomáhá k obnově zdraví půdy a nárůstu obsahu uhlíku v ní. To spolu s dalšími praktikami regenerativního zemědělství, jako je příjme setí, výsadba stromů, pěstování meziplodin a regulovaná pastva, může vést k uložení miliard tun uhlíku do půdy. Toto je uhlíkové hospodaření. Toto je regenerativní zemědělství. Na rozdíl od uhlíku v atmosféře je vyšší množství uhlíku v půdě prospěšné. Půdy jsou kvalitnější, úrodnější, plné života a schopny zadržovat mnohem více vody. Což ve finále znamená i kvalitnější potraviny. To jsou dobré zprávy pro zemědělce, společnost, ale i pro jednotlivce. Zapamatujte si způsob, jakým pěstujeme svoji potravu. Buď to vede k uvolňování uhlíku do atmosféry, nebo k jeho uložení do půdy. Obnova kvality půdy je úkolem, před kterým stojí naše generace. Zdraví nás samotných, naší půdy i planety je spoluprovázáno. Regenerativní zemědělství má spousty výhod. Není to jenom o tom, že se zvyšuje množství uhlíku v půdě. Dneska se právě používá hodně termín carbon farming, což je úžasné, že se dokáže tímhle tím způsobem stahovat přebytěční uhličitý z atmosféry a ukládat jej do půdy a tím se vlastně Společnost snaží nebo zemědělci, kteří takto hospodaří, vlastně bojují proti té příčině klimatické změny. Ale další významnou výhodou je to, že se produkují potraviny, které jsou zdravější, buduje se půda, která je odolnější proti vodní a větrné erozi. Taková půda zadrží mnohem více vody, je mnohem odolnější, odolná proti suchu a zároveň a to není opravdu to celkem zásadní věc, že to je zvyšuje ziskovo zemědělství. Protože zemědělci, kteří jsou úspěšní v regenerativní praxi, tak dokáží vyprodukovat běžné množství potravin, té primární produkce, s, nulovým množstvím hnojiv a se 40% spotřebou nafty. Takže oni jsou díky tomu 25% ziskovější, a zároveň jsou odolnější právě proti těm klimatickým extrémům, jako je sucho a přívolové deště. Takže co já si myslím, že skutečnost je budoucnost zemědělství nejen u nás, ale v celé Evropě i na světě. To je tak, jak se konvenční zemědělství funguje dnes, tak s tím nemůžeme pokračovat ještě další desítky let. Jsou studie, které dokládají, že takto bychom mohli mít už maximálně nějakých 20 let průčních sezón, ale dlouhodobě to vůbec není udržitelné. Ale právě regenerativní zemědělství nabízí odpověď na všechny dnešní problémy zemědělství, které, které jsou poměrně závažné a budou jenom narůstat. Drahé vstupy, nafta, hnojiva, prostředky na ochranu rostlin, čím dál více klimatických extrémů, na tohle to všechno je potřeba reagovat. A zároveň, co je důležité, že Skutečně i společnost toto čím dá víc bude vnímat, že bude mít zájem o kvalitní, nutričně bohaté potraviny, protože i to, na čem je třeba dobytek se chová, jakým způsobem se chová, se projevuje i do kvality masa. Stejně tak jako zelenina, ovoce, i pšenice a podobně, tak záleží, jakým způsobem jsou pěstovány a odráží se to potom v kvalitě těch, těch, těch rostlin. V primárních výrobků. No a na čem je regenerativní zemědělství vlastně postavené? Není to žádný high-tech. Není to precizní zemědělství, ačkoliv to je úžasné, že pomáhá snižovat spotřebu nafty a hnojiv a prostředku na ochranu rostlin. Regenerativní zemědělství je postavené na přírodních mechanismech, které fungují už, jsou ověřené stovky milionů let. A jenom je potřeba tyto mechanismy respektovat. Regenerativní zemědělství je respekt k přírodě. Je potřeba z přírodě naslouchat, rozumět e, tomu, jak funguje. A možná, že ani nemusíme rozumět všem biologickým procesům, které v půdě probíhají. Jenom musíme se naučit pozorovat, jak, e, jak to v přírodě probíhá a snažit se tyto mechanismy imitovat e, v našem úsilí produkce potravin. Takže tím základním přírodním mechanismem je fotosyntéza. Všichni jsme se to učili na základní škole, takže jenom v krátkosti připomenu tu základní rovnici, ze které to vychází. Že rostlina přeměňuje 6 uh, molekul CO2 s 6 molekulami vody H2O a za pomoci příjmu sluneční energie to přetváří na cukry a kyslík. Čímž k tomu a k tomu, že vlastně když je sluneční energie hodně, tak má přebytek těchto cukrů. A když funguje její symbioza s, s rostlinou, s půdní mikrobiologií, tak potom 40 těchto cukrů posílá do půdy jako výživu e, pro bakterie a huby, které tam žijí. A vlastně oni výměnou za to dodávají. Potřebné živiny, jako je primárně voda a nějaké minerální látky. Takže uhlík, tam cukry fungují jako jakési platidlo. Je to výměný obchod. A tyto, tato symbioza funguje pouze v zdravé půdě. Tam vidíte vlastně na obrázku eh, rostliny a jejich eh, kořeny, které vlastně jsou mělké, nezasahují nějak hluboko, a čerpají pou, živiny pouze z, z, malé, eh, z malého objemu půdy. Je to díky tomu, že oni všechny ty, ty minerální látky byly dodány formou hnojiv. Zatímco na, té, na tom druhém obrázku vidíte, jak jsou na kořeny rostly navázané houby, vlastně dlouhá houbová vlákna, které vlastně umožní kořenům rostlin zasovat až stokrát větší objem půdy, než by normálně ty kořeny se tam sami o sobě dostaly. Takže díky tomu, jejich výměnému obchodu. Eh, mohou eh, vlastně rostliny čerpat vodu z těch nejmenších eh, porů v půdě, které existují, kam se ty koře nedostane. Tak se dostane to jemné, jemňoučké hobové vlákno a vlastně tak se dostane do velké hloubky, eh, kde je vlastně schopno eh, naleptat i eh, potřebné živiny. A tohle je skutečně zásadní princip, který je potřeba eh, pochopit, že na tom, je postavená, na tom je postavené regenerativní zemědělství, aby fungovala tato symbióza. E, protože díky tomu potom e, rostliny mohou získávat e, fosfor, dusík e, z, z půdy, že jim to nemusíme dávat přímo podpatu e, rostlinám, ale e, mohou si to čerpat z těch půdních zásob, které tam jsou když jim to dáváme, přímo přihnujeme minerálním hnojivy přímo ke kořenům rostlin, tak je to jako když to dáváme dětem na talíř. A vlastně je, činíme líné, nemají pohyb, jsou pasivní. Vlastně tak je to s, s rostlinami. Když jim to dáme přímo ke kořenům, tak se nesnaží. Nesnaží si žádat o, o, o živiny bakterie huby, které v té vůdě žijí. Takže uh, oni si musí vlastně říct, hele, tam je, ještě jsou nějaké živiny, je tam voda uh, ve špajzu nebo v komoře, dojděte mi proto. přineste mi to. Jenže oni to neudějí zadarmo. Oni chtějí, aby jim zase ta rostlina uh, dodala cukry, kterých právě ta rostlina má přebytek. Ona má, uh, je vystavená slunci, má přebytek energie a pokud má dostatek uh, vody, protože uh, CO2 je ve vzduchu hodně, takže je to vlastně primárně otázka, aby byl dostatek vody a pokud je dostatek vody, tak probíhá fotosyntéza, je tam vlastně přebytek cukru. A to je něco, čeho se vlastně nedostává bakteriím a hubám. No a z toho vlastně vychází i regenerativní zemědělství a její principy, že jde o to, aby se ta půdní struktura, půdní život vlastně budoval, aby se jim neničil domov, a aby se neničilo jejich, jejich zázemí, jejich prostředí, a zároveň, aby se podporoval jejich růst, jejich, jejich rozmnožování. A, a vlastně bylo to čím dál komplexnější, bylo to vyvážené a dlouhodobě udržitelné. A teď se vzhám k těm samotným principům regenerativního zemědělství. První, je uh, o tom, že by se mělo ta půda minimálně narušovat. Uh, a souvisí s tím částečně potom i, i, ten, i ten čtvrtý princip, že by se mělo snižovat nebo vylučovat uh, chemické vstupy. Oboje o to, uh, jak chemie, tak to mechanické narušování vlastně rozbourává uh, to prostředí ničí ten, uh, ten domov uh, půdní mikrobiologie. Ten další důležitá část je, že se musí živit ty bakterie huby, které v té půdě žijí. Takže zemědělec vlastně by farmář by neměl pečovat jenom o to, aby krmil svůj dobytek, své hospodářská zvířata, ale měl by se vlastně starat i o to, aby živil i, bakterie huby, které žijí v samotné půdě. Takže ty zase živí, tam to všechno Začíná. Je to součást celého ekosystému. Pokud nebude život v půdě, nebude ani život nad půdou. A důležitým dalším principem je celková druhová pestrost. Aby to nebylo o monokultuře, monokultuře té hlavní plodiny, stejně tak, aby to nebylo o monokultuře pomocných plodin. Čím je ten systém pestřejší, tím je odolnější vůči nějakým krizovým situacím, extrémům a podobně. A dalším důležitým principem je tím, tím posledním pátým, že bychom měli vnímat celkový kontext, že by farmář vlastně měl vnímat kde, svoji polohu, množství srážek, typické plodiny, které se pěstují v jeho komunitě, co si komunita žádá a podobně. No a teď vlastně přecházím k detalnějšímu popisu jednotlivých principů. První princip je o minimálním narušování půdy. Buď to se využívá tzv. přímé setí, no-till, anebo strip-till, pásové setí. Je to kvůli tomu, že právě narušování půdy ničí prostředí pro půdní život, zhoršuje dlouhodobě schopnost půdy zadržovat vodu a zároveň to umožňuje, aby ta půda byla pokrytá nějakým trvalým pokryvem, strništěm mezi plodinami a podobně. Hezky to znázorňuje tento obrázek. Kdy vidíte na jedné straně orba, kdy vidíte půdu holou, který si všichni od malička říkáme, že tak i na, našich zahrádkách Když říkáme, že ta půda krásně čistá, Můžeme do toho hezky zasít to, co si přejeme, aby nám tam rostlo. Ale ve skutečnosti je to velice nepřirozený stav. Příroda nezná holou půdu. Je to něco, co se příroda snaží napravit. Tím, že vlastně okamžitě tam rostou plevele, hned se vlastně to obsadí něčím, něčím, zeleným. Je to kvůli tomu, že vlastně takto holá půda trpí trpí život v něm. Představte si, jako by vás někdo vyhodil bez oblečení na mráz. Je to úplně stejné. Nebo na, ho, na, slunce. Prostě člověk, člověk trpí, půda trpí, organismy v ní trpí. Tím tím způsobem vlastně vyoxiduje veškerý humus, který v té půdě je. Nebo velká část z něj. A ta půda ztrácí svoji přirozenou úrodnost. Takže se je potřeba vlastně Přejít na bezorebné hospodaření, využívat tzv. přímé setí a celoročně tam mít buď to nějaké živé rostliny, anebo nějaký mouč zbytky rostlin, které jsou na povrchu půdy, mohou tam zůstávat. Dneska naštěstí už máme stroje na přímé setí. Ono možná si řeknete, oralo se vždycky a proč bychom s tím najednou měli přestat. Mám k tomu několik poznámek. Dříve lidé neviděli to, co víme i dneska. Dříve byla možnost, když se půda vyčerpala, se přesunout jinam. Dnes tu možnost nemáme. Dříve byly poměrně jednoduché primitivní stroje, které nešly daleko tak do hloubky jako dnes. Dneska máme obrovské těžké stroje, které zvládnou obrovsky tu půdu převrátit. A, a, a zároveň dříve měli půdu, která měla 5 humusu. Dneska? Dneska ta půda má tak 2 humusu, když je zemědělec šťastný, že má krásnou půdu. Dneska totiž už není kde brát. Proto je potřeba přestat s orbou. Orba to je jako něco, když ono to totiž krátkodobě funguje. No, tím, když se půda uh, provzdušní, tak se tam proběhnou oxidační procesy a vlastně uh, se to, jako, to všechno nabují a najednou je krátkodobě úrodnější. Ale je to tak, jako když si jdete do bankomatu vybrat peníze. Jo, Funguje to, banková vám dává peníze, ale po nějaké době to přestane fungovat. Přestane vám dávat peníze. A podobně je to takhle s půdou. Ty můžete neustále přehorávat, ale po nějaké čase, po nějaké době zjistíte, že už to dál nejde, že už tu jako půdu, která vám produkovala krásně, tak už ji nemáte, už jste ji ztratili a nemáte na čem s čím pracovat. Ztratili jste to nejhodnotnější. Takže první princip, přestat s mechanickým narušováním půdy, přestat s orbou a využívat přímé setí, no nebo využívat i strip -till. Dalším důležitým principem je krytí povrchu půdy. Často ještě jsem to v tom u toho prvního principu, že potřeba by ta půda nebyla holá, netrpěla, že my potřebujeme těž i živit organismy, které v té půdě žijí. A ideální je, když jsou na ní rostou meziplodiny, když to pole není holé, a jsou naopak v té půdě živé kořeny po celý rok. To znamená, že po sklizni se hned uh, zasejí uh, mezi plodiny ideálně nějaká pestrá směs. Ideálně je třeba aspoň 6, někdo sází už úplnou pestrou směs 15, 15 druhů uh, plodin. Každá má, má svoji funkci, uh, ať už některé dodávají, uh, vážou dusík, některé hluboko koření. A, a když se to takhle vlastně i u pH, každá ta rostlina upravuje nějak, nějak jinak. Takže zase to vychází z toho principu, čím je ten systém pestřejší, tím je to lepší, čím je, tím je odolnější. A díky vlastně tomu, že tam jsou živé kořeny celý rok, tak probíhá fotosyntéza celý rok a díky tomu probíhá ten tok toho tekutého dusíku. Těch cukrů do půdy a živí se tam ty půdní mikroorganismy, To znamená, nespalují sami sebe a ten uh, může tam ten humus, ten množství humusu přirůstat. A pokud tam nejsou uh, ty živé rostliny, živé kořeny, tak aspoň aby tam, byl, uh, nějak, aby tam byly nějaké zbytky, uh, zbytky rostlin, které zase jsou zdrojem látek, zdrojem živin pro uh, půdní mikroorganismy, že už si to zatáhnou do půdy. Ať už žily, nebo, nebo další, další organismy. Tady je hezky vidět i to srovnání, když máte půdu odkrytou, anebo jsou tam aspoň nějaké rostlinné zbytky. Sami vidíte, že ta odkrytá půda prostě trpí suchem. Přišly tam nějaké srážky, kombinace toho, vede k obrovské rozi. Naopak na, tém, na tom druhém obrázku vidíte, že ta půda je pokrytá, ta vlhkost se drží na povrchu půdy. Když bychom to změřili teploměrem, tak vidíme, že ta odkrytá půda má třeba 40-50 stupňů, zatímco ta zakrytá má nějaký 26 stupňů. Ten výpad je tam mnohem menší. Vydržíte vodu v té půdě. A to je i zásadním jako efektem regenerativního zemědělství těchto principů, že je mnohem větší schopnost zadržet vody, udržet vodu v půdě, v sakovací schopnost je mnohem větší, že se to neprobíhá tam ten smyf odtok od, od, od přívolových dešťů a musíme bohužel očekávat, že přívolových dešťů bude mnohem víc. Ono se říká, že bude sucho, ale těch to množství srážek v průběhu roku bude přibližně stejně, jenom bude vzuštěné do krátkých přívalových dešťů, nebudou to takové ty. Drobné, nebo drobné deště, průběžné po, něka, po několik dní, ale jsou to spíše přívolové strážky, které jsou obrovskou uh, příčinou uh, velké velkého roze. A právě to, když je tam nějaký, uh, něc, nějaká, buď to rostliny nebo ty uh, rostlinné zbytky, tak to zmírní ten dopad té kapky, která má strašnou. Vlastně, uh, víte, že voda dokáže oblousit kámen tak si představte, jakou to má teď dopad jedna kapka nebo několik tvrdých kapek, když dopadne na půdu. To je prostě obrovská síla a to ničí strukturu té půdy. My potřebujeme právě, aby ta struktura byla zdravá, aby tam byly mikropóry a aby se ta voda krásně zasákla. A máme velmi dobrých, můžete si najít i videa na internetu, kde vidět, jak se půda dokáže velmi dobře zasakovat do, do půdy, která je takto obospodařovaná. Nyní vám pustím ještě krátké video, naší vsakovací zkoušku, která hezky demonstruje, jaké mohou být rozdíly se vsakováním vody při různém zpracování půdy. Dobrý den, jmenuji se Marek Pitlík a jsem ze společnosti Karbonek. Dnes si předvedeme, jaký má vliv různé zpracování půdy na zasakování vody a půdní erozi. Máme tady konvečně zasetou pšenici, potom napřímo setou pšenici do strniska a dále výdrol pšenice a do ní zasetý, zasetou směs mezi plodin. A nyní budeme simulovat déšť a uvidíme, co se bude dít. Ta první řada kyblíků představuje to, co odejde spole pole povrchovým smivem a ta druhá řada, která stojí na nalatit, tak to ta představuje to, co se zasákne do půdy a na poli zůstane. Teď už je patrno, jak na konvečně zpracované půdě dochází k povrchovému odtoku vody, jelikož půdní cestičky a chodbičky, které byly zpracováním přerušeny, už se zaplnily a rozplavené půdní částice zaplavily to, co, čím by se voda mohla dostávat do profilu. U setí a naopak vidíme, nebo došlo, nedošlo k žádnému poškození půdních agregátů a chodeb, které zde byly vytvořeny živočichy. A skoro většina voda zůstala v, půdním, v půdě. Tady je to, co spole odteklo. Tady, co se tam sáklo. Vidíme, že i ta půda, nebo ta voda je plná jemných částic a je skalená. Tady povrchový otok je téměř minimální, stejně tak i u tutoho třetího pole. A kybiček nebo všechno, a skoro všechno zůstalo. Třetím principem regenerativního zemědělství je tzv. druhová pestrost. Což neznamená jenom třeba právě zapojení zvěr, hospodářských zvířat do rostlinné produkce, ale znamená to i mít co nejvíce plodin, střídat plodiny na, v osebním postupu, mít pestrou směs pomocných plodin, nejenom jednu. Ideálně ještě, když by zemědělec zvládl provádět tzv. intercropping, to znamená, že se pěstuje třeba pomocná plodina s tou hlavní plodinou, anebo jsou dvě hlavní plodiny v jedné sezóně. Zase je to nějaká pestrost, která pomáhá, dochází tam k nějaké symbioze. Uh, další takovou vlastně co hezky funguje, když se opravdu zapojí uh, pastva do, uh, na ornou půdu, respektive na při dopěstování rostlin. Když se dobytek uh, pase na pomocných uh, plodinách, na meziplodinách, uh, když se to nemusí jen, jenom nechat vymrznout, a když to spase dobytek, protože Přirozeně vlastně tímto terminuje ten, ten porost a zároveň to krásně pohnojí na místě, všechno se přirozeně vstřebá, zase to živí, ty mikroorganizmy v půdě hovnivály, vám, udělají krásné chodbičky do, do půdy, vytváří tu půdní strukturu, zatáhnou tam veškeré, hnojiva, ten pří, přírodní dusík. No a čím větší počet těch rostlých živočíšních druhů, Máte na, na, na tom svém hospodářství, tím zvyšuje i odolnost uh, celého, uh, celé vaší farmy, celého vašeho podniku. Takže monokultura, víme to všichni dobře, třeba i vlasích, prostě smrková kultu, monokultura sice generuje výnosy, ale je uh, vlastně velice náchylná na nějaké extrémy, které mohou přijít a bohužel budou přicházet a bude jich zřejmě čím dál víc. Takže. Uh, čím bude to portfolio rostlin zvířat větší ve vašem podnikání, tím budete i vy odolnější a tím vlastně prospějete vašemu ekosystému. A z mí, vlastně součástí toho regenerativního hospodaření není jenom právě rostlinná produkce, ale je tom i živočišná produkce. A krásný příklad je ve způsobu chovu dobytka. Primálně primárně se jedná teda o, o masnou produkci, která se snaží imitovat přirozený pohyb velkých stát bizonů třeba v prérích, kdy taková stáda jsou vlastně nahuštěná na sebe, protože tam jsou okolo predátoři, takže ty je přirozeně zlukují. A toto stádo vlastně spase vysokou trávu tak na polovic, část zdusa, je to nějaký přírodní stres, přirozený stres pro tu půdu. A druhý den už jsou někde jinde, a na to stejné místo se vrátí třeba za dva až za tři měsíce, zase až ta tráva krásně obroste. A tenhle způsob pastvy, přirozené, zase vlastně odkoukané od, od přírody, se snaží napodobit regenerativní pastva, která funguje tak, že se ten dobytek zase přehání každý den pomocí malých oplůdků, a na to stejné místo se ten dobytek, na tu stejnou malou pastvinu vrátí zase třeba až za dva, za tři měsíce, podle toho, jak, jaká je sezóna, jak to, jak brzo regeneruje. A ta, díky tomu vlastně vám tam naroste na té pastvině dvakrát více biomasy, protože ta, ta tráva není spasena na nízko, není umrtvená, není uh, vlastně potlačen její růst, ale naopak je to pro ní takový. Jako takový nakopnutí, takový přirozený stres, že řekne ta tráva, teď potřebuju narůst, honem vlastně požárá o kořeny, aby jí dodali dostatečné zásoby živin, vody a ona naroste. Tím vlastně se podpoří ten život v půdě. A že dostanou cukry, a hezky se tam obnoví. A díky tomu vlastně obrovsky narůstá i vlastně množství organické hmoty v půdě. A je to proces, díky kterému jsme vlastně se na světě vybudovali ty nejúrodnější půdy. To, co známe v Americe, prostě ty, ty půdy, které mají mocnost metr, že tam mravnete a máte tam metr krásné úrodné půdy, to jsou prérie to jsou bývalé pastiny, přírodní pastiny. To znamená, že dobytek my potřebujeme v tom našem ekosystému. Když se tráva seká, tak tam nevzniká tenhle ten přirozený mechanismus. To vzniká jenom díky zapojením dobytka, díky tomu, že se vlastně i ty mikroorganismy, bakterie dostávají do půdy ze střev vlastně bíložravců. A to, co, máme, co mají lidi ve střevech, bakterie, to mají ještě mnohem větší množství vlastně ve, střevech bíložravci a toto oni zase vracejí vracej zpátky do půdy. Je to vlastně geniální způsob, jak zpracovat tuto látku, protože se zpracovává v teple, za tmy, za stálých podmínek, za, s vodou a hezky se tam krásně rozkládá vlastně celuloza z rostlin. No a tím vlastně regenerativním zemědělství se snaží vlastně tím tím způsobem eliminovat veškerý ten třeba nevím, produkci metanu, která vzniká při vlastně trávení hospodářských zvířat, bíložravců, že mnohem vlastně kompenzuje to i ta, ta sekvestrace uhlíku, která je mnohem větší, než je množství metanu, takže ta, Chov dobytka tím, tím způsobem je klimaticky pozitivní. Ten, ten negativní efekt metanu je pře, přebyt tím pozitivním efektem sekvestrace uhlíku do půdy. Což naopak vůbec nelze říct o té intenzivní pastvě dobytka někde na betonových pastvinách, kde se jenom se krmí nějakým šrotem nebo zrniny. Což není ani přirozená strava pro dobytek. Pro ně přirozená strava je tráva. Takže ideální stav je, když ten dobytek se skutečně pase celý rok na pastvině, je živin pouze trávou. Jak to lze ještě hezky skombinovat s chovem hovězího, je, když s chovem skotu, když se třeba za, za krávama druhý den, následující den, třeba přehání slepice, když tam je mobilní kurník. Který zase přispívá k tomu, že slepice se pasou na, na zbicích, na výkalech krav a vlastně vyzubávají nějaké parazity, které případně tam mohou se vyskytovat. Dalším čtvrtým principem je vlastně snaha o snížení a vyloučení chemických vstupů. Není to úplná nula, neříká se, musíte přestat používat minerální hnojiva, musíte přestat využívat veškerou chemii na, na ochranu rostlin, tak jak je to v ekologickém hospodaření. Tam je to super, že se jde na nulu, ale z pohledu regenerativního zemědělství je to jenom jeden z těch principů a je snaha to snižovat. Tak, aby ten život v půdě prosperoval, aby se neničil, ale zároveň se připouští tak, aby to bylo vlastně přístupné, aby se dosahovalo té produkce, která je obvyklá. Hodně dochází k tomu, že se třeba používá cílené použití herbicidů, i když třeba v minimální množství, třeba ze využití precizního zemědělství, pouze cíleně minimalizovat, tak, aby se snížilo celkový objem a zároveň, aby se do, dosáhlo toho efektu. Každopádně, co je skutečně zásadní, je postupně snižovat minerální hnojiva. Protože když se dodávají minerální hnojiva do půdy, tak právě, jak už jsem zmínil dříve, rostlina si nežádá živiny od té půdní, od té půdní mikrobiologie, ale že tam neposílá ani cukry, nefunguje ta, ta symbioza, což je ten hlavní princip uh, přírodní, který, uh, ze kterého vychází uh, tyto principy. A, a celkovým jako, tím výsledkem, k, k tomu, čemu bychom se v regenerativním zemědělství měli dostat, aby ta půda byla tak zdravá, vyvážená, abychom nemuseli použít vůbec žádná minerální hnojiva. Aby veškerý dusík jsme do atmosféry dostávali skrze kořeny, uh, Mezi plodin, Protože ve vzduchu je toho dusíku spousty. 70 atmosféry tvoří dusík. Je to tam spousty. A nejlevnější způsob, jak ho tam dostat, není z plynu, ale je to přes, přes rostliny, přes jejich přirozený fungování. Teď vlastně tady ještě vidíte hezky na tomto slajdu výčet všech těch negativních vlivů. Na ochranu rostlin a syntetických hnojiv. Velmi dobře to znají ekologičtí zemědělci, kteří to, nic z toho nemohou používat. Mnozí z nich se snaží i o ekologické regenerativní zemědělství. To je opravdu ještě ta nejvyšší úroveň regenerativního zemědělství, že nepoužívá vůbec žádnou chemii a zároveň dodržuje principy regenerativního zemědělství. Protože právě všechny tyto prostředky negativní život, nejenom život v půdě, ale i nad, nad půdou. Není to jenom o tom, že to uh, ničí uh, bakterie, houby, zabíje to, ale ničí to i vlastně zabíjí to všechny členovce hmyz. Uh, Klesá nám dramaticky biodiverzita uh, v té zemědělské krajině uh, hmyzu, ptactva. A to je vlastně primárně způsobeno uh, používáním chemie. Je to i o kvalitě spodní vody, všechno to látky, které se používaly před desítkami let, které jsou dneska zakázané, tak dneska stále nacházíme v nějakém potravním řetězci, nacházíme to ve spodní vodě. No, je Jednoznačně důležité říct, že skutečně tuto chemii musíme čím dál více eliminovat, pokud to jde a že škodí nám všem, nejenom uh, tím, tomu životu v půdě, ale i vyšším organismům a škodí nám uh, jako lidem, kteří jsou vlastně závislí na, na produkci uh, potravin na půdě. Uh, že celé vlastně to i uh, ovlivňuje i tu, tu symbiózu, že nefunguje ta, uh, to vylučování kořenových výměšků. A bohužel my dneska ani nevíme, co všechno vlastně těmi chemickými prostředky ovlivníme. To je, probíhá tam spousta procesů, ne všemu dneska rozumíme a jenom je dobré, abychom se snažili tomu co největší míře vyhnout, omezovat uh, jejich využívání, ať už tím, že budeme se snažit uh, aplikovat ty přírodní principy, anebo aspoň se snažit to minimalizovat využívání tři, právě třeba pomocí precizního zemědělství. No a pátým uh, uh, vlastně aspektem, principem regenerativní zemědělství je vnímat prostředí kolem nás. Uh, někdy se tomu říká takové holistické hospodaření, že vím, v jakém prostředí žiju, znám svůj lokální kontext, vím, co tady asi mohou pěstovat, uh, že nemůžu tady u nás v Česku pěstovat tropické ovoce, zatím možná bohužel k tomu nikdy dojde, nebo minimálně třeba i na, na jižní moravě k tomu pomalu dochází. Ale je potřeba vnímat i zájem komunity, lidí, na co jsou zvyklí, co jsou zvyklí konzumovat, abychom vlastně produkovali produkci pro místní komunitu, pro naši oblast, aby nebylo potřeba to vyvážet do dalekých zemí, ale právě aby to sloužilo pro produkci toho a spotřebu v tom daném místě. A aby jsme vlastně i vnímali, celý nějaký environmentální kontext, finanční kontext, legislativu, dotační podmínky. Dneska nás vlastně to rozhodování v zemědělském sektoru hodně ovlivní i dotační podmínky, jak jsou nastavené a, a tohle všechno je potřeba vlastně vnímat součástí toho i našeho projektu, právě to individuální poradenství zemědělcům, aby věděli, a je to součástí právě programu EIT Food, revoluce regenerativní zemědělství je právě individuální poradenství. Jak začít, jak přejít z konvenčního na regenerativní způsob zemědělství, jakou praxi aplikovat, jak nejlépe vlastně být v tom lokálním kontextu. A bohužel, co je potřeba říct, že neexistuje jednoduchý návod, neexistuje jednoduchý recept. Nás se třeba zemědělci ptají, no a jak, jak mám postupovat, pošlete mi něco, ne, nemůžeme, bohužel. Nic takového nefunguje, neexistuje. Je potřeba být z toho vašeho lokálního kontextu, znát vaše lokální podmínky, co vám běhuje, na co jste zvyklí, jaké jsou vaše možnosti, jaké máte vybavení a jaké jsou vaše cíle. Je potřeba tam zhrnout vlastně vlastnickou struku, jaké očekávání vlastníků. Jste na vlastní nebo pro ne na té půdě? Všechno toto je vlastně potřeba vzít v potaz a s tímhle, s tímhle pracovat. A zároveň je potřeba vzít potaz, že ten plán, ačkoliv můžeme společně s vámi vystavit, připravit třeba na pět let, tak se může stát, že ho bude za rok, za dva už nebude úplně aktuální. Je potřeba ho neustále přizpůsobovat vývoji lokálním vašim podmínkám a přírodním podmínkám. No a my rádi poradíme každému, kde je otevřený nějaké změně. Takže všichni si říkáme, často se ptám, kdo chce změnu, lásí se všichni. Kdo se chce změnit, tam už je to, tam už je nějaké váhání. Takže tady je skutečně důležité si říct, možná si tohle prožít. Často se totiž stává, že kdo dojde k nějaké potřebné změně, je, byl konfrontován nějakou krizí v podnikání, a nebo třeba nějakou životní krizí, nebo nějakým formativním okamžikem, že nenou zemědělec jede v traktoru a teď před ním jako orá půdu, převrací a jednou vidí při obrovskou vodní erozi. A, si, a na sousedním pozemku, třeba, kde je používán třeba přímé sedí, tak tohle není. Tak může si říct, tak, teď mi to došlo a dost a končím. A hledejte tenhle ten okamžik ve svém, ve svém pozorování vašeho okolí. Když ho najdete, vnímejte ho a řekněte si, to už jsem někde slyšel, to jsem někde viděl. Tak to je přesně ten okamžik, kdy nám můžete zavolat, spojit se s námi, my velmi rádi za uh, vámi přijedete nebo přijete na nějakou naši akci, spojte se s dalšími farmáři, kteří mají zkušenost, můžete to s nimi nazdílet. A tohle vás určitě obrovsky nakopne, my vím, jak je velice těžké být v tom sám, že budete zažívat nějaké neúspěchy ve vašich pokusech, ve vašich ambicích změnit způsob hospodaření. A když budete mít ve svém okolí lidi, kteří vám nefandí, ať už to můžou být kolegové v podniku, někdo z rodiny na vaší rodinné farmě, tak je potřeba, abyste měli aspoň někoho v okolí z kolegů, kteří vás podříží a řeknou, já jsem to taky zažíval, ale podívej, po pěti, po třech letech už je to úplně někde jinde a proto my se třeba snažíme vytvářet obsah, který vám bude přinášet zkušenosti ostatních zemědělců a propojovat vás na ostatní zemědělce, abyste si s nima přímo tu zkušenost osobně mohli vyměnit. No a na závěr. Jaká je ta klíčová odpověď? V čem je ten rozdíl? Rozdíl je ve zdravé půdní struktuře. Rozdíl je v tom, kolik ta zdravá půda obsahuje života mikroorganismů, hub, bakterií, jestli v ní funguje zdravá symbioza, jestli obsahuje dostatek mikroporů pro zadržení vody, jestli je tam dostatek vzduchu. A tohle všechno, tenhle rozdíl, vám ve finále potom může přinášet dlouhodobé výnosy a dostatečný zisk. Abyste nebyli závislí na konvenčním hospodaření, a neustálem dodávání minerálních hnojiv v prostředku na ochranu rostlin, což je ve finále slepá cesta. Ta nikam nevede, je to krátkodobá, krátkodobá snaha. Takže prosím, přejděte na regenerativní zemědělství, třeba na desetině vaší plochy, snížíte tak postupně tímto přechodem svoji spotřebu nafty, hnojiv, Prostředku na ochranu rostlin, uzdravíte tak svoji půdu a zvýšíte svůj zisk. Já budu moc rád, pokud budete sledovat náš obsah, který vytváříme pro zemědělce a zájemce o regenerativní zemědělství. Můžete poslouchat náš podcast, který natáčíme se zemědělci, kteří mají co říct, případně s nějakými dalšími odborníky, kteří mají k tomuto tématu co říct. A jsou zajímavou inspirací pro všechny. Můžete sledovat jak video verzi na YouTube, tak audio verzi na všech podcastových platformách. A můžete nás sledovat také na Facebooku, Instagramu, na LinkedIn a můžete odebírat také náš newsletter. A budeme moc rádi, pokud dorazíte na naše akce, semináře, webináře, které pořádáme jak sami, tak ve spolupráci s EIT Food. Jsou ještě kontakty na nás, telefonické, e-mailové, webové stránky, budeme rádi, když se na nás obrátíte. Já tímto vám děkuji za pozornost, děkuji za spolupráci kolegům z EIT Food.